Kámo, teda se mi dneska je to mega set video, protože se stala jedna fakt strašná věc, protože jak víte, nedávno, možná tak před měsíce jsem vydal nové video z výpravy a jak víte, video je od 18 let, klidně si to můžete zkusit teď na kartičce. Pak mi YouTube, dneska mi napsal YouTube, že za 24 hodin mi odstraní YouTube kanál. To strašně set prostě věc, já pro mě to je polovina života, mám prostě pryč. Takže lidičky, právě se s váma chci rozloučit, jste nejlepší, best komunita. Řeknete se, že se mám dělat další YouTube kanál, což nemůžu, protože stejně by to potom zkontrolovali, že jsem to já a že prostě správně je prostě podle komunity, že nemůžu zařet další YouTube kanál. Takže za 24 hodin s vámi rozloučím, pokud nechceš, aby ti nějaké video neušlo, takže zkuste se podívat do všech mých historií videí. A tohle je konec na YouTube a už mě nikdo tě nevidíte. Opening! Tady zatím mi ukazuje dávají dneska a dneska si pod ultrasami a vás u dalšího videa z hry Brawl Stars. Vůbec to není nečekané. A jo, je to apríl. Jak víte, dneska je apríl, polovina Vánošku o tom vůbec neví. A to je apríl, takže nic, čeho to zařekl, tak to není pravda. Jediné, co je z toho pravda, že video z výpravy je od 18 let. Za 24 hodin YouTube kanál se neodstraní, takže doufám, že jste se aspoň někdo lékli, já vím, že spoustu už lidí to ví. Takže pokud se ti dnešní aprilovský speciál líbil, tak se zrovna hodí like, taky odbrzečkem pro další takové videjka a užijte si krásná aprila, vyprankujte svoji mámu a jo, mějte se krásně a u dalšího videa, čus.